Zdravím pozemšťany, tady je Hříbeček a vítejte u mého prvního let's play ze hry Day of the Field. Trochu nahlas se mi zdá. Se mi to tak trochu zdá. Tak jo, najdeme si prkínka třeba tady tuto. Najdeme si tady tuto, stáhneme si mapu. To bude... Tak jo, už jsme tady. A hrajeme za Američany. A všeho máme tady dvakrát, takže hodíme si flash. Tak. A no. Já mám radši jinčí mapy, ale tahle se mi nabídla první. Já tuto hru moc přesně neznám, jak se hraje, tak moment, zkusím najít inčí. Bunkry se hrajeme. Tak, jsme tady. No, tak jdeme za Němce. Hrajeme zrovna teďkom, dá se říct, oblíbený druh, že možná to znáte, že když někdo zabijete, tak se vám poté zvyšujou úrovně zbraní, no jako zbraň, kterou máte, se vám dají. Tak. Akorát, já jak můžete vědět, jsem na tuto hru mám nedávno ji mám koupenou. A přemýšlím, že bych natočil Left 4 Dead 2. Já si snad nevylepším na to. Já to tam vidím tak asi. Dobrá, máme tu inčí mapu. Jupi. Počkat, co to je za shotgunu, také tu nejsou. We don't have much time, men. We need to take... Střelí do práska, ale jo. To je tak natěžko, když to... Na to jsou většinou dané také mapy, které jsou malé. Což je právě že tahle. Já nemám moc rád, jsou to mapy malé. Takovou zbraň z Half-Life, ale jak to na Source Engine, tak já to nevím. Sotva dám pár kill, takový a běžírka. Možná mě kvůli jak to tady potřebovali triple kill, double kill, monster kill a také další, damage a tak dále. Já se kvůli tomu neslyšíte, bych si tak řekl. No, stejnak jen nic moc co slyšet. Zalez. Elektrál jsem zemřel nebo se střelil, jo, smrtní mám 11. Já debil se tu. Já se tu dívám do tabulek a potom mě sejmou. Oni by mě stejnak si mluví taky tak. No, každopádně už máme alespoň lepší zbraň, kdybych se tu nějak tam defil. Němci se mají.
tu jako jeden dá monster kill, ne? A to je. Jupi! Teď mi tak nedane. Tak jo, půjdeme někde jinde než na bunkry. Třeba čeky, tak kde takových jako kde jsou lidi? Aha jo, takhle, tak. Půjdeme třeba tu. Tak jo. Tak jo, už jsme tady na mapě, půjdeme za ním čoury, tak za USA je Sakra, 0 km, to je na prd. Tak jo. A na to si vezmu toho. Jo, to si vezmu. Spam za 1 sekundu. Tak. No. Tak jo. Nemám to asi radši. Když tady na takový nápad. On dal double kill? Jo. Tak jo, takže toto je sniperka, je povoleno se tu lehat, jo, tak to je povolený. Jo, to byl taky hezký. Prostě přijede mnou, to je gráda, kašlu. Tak jo. 3, 2, 1, pojdu! Tak jo, počkejte si. Jo, jdeme střemlav. Počkej, to tu nikdo není, potřebujeme 3 hráče. Pojďme to zabrat někde. No, tak na to kašlem. Co to je? To je navíc, že já si třetí. Tohle je fakticky noobský let's play. Jo. Já jsem se ani nevystřel. Toto bude vydáno jako noobský level, takže zdravím kozemšťany. Konec.